já jsem Firiony a tohle to je taková už moje recenze na Skywalker ságu Lego Star Wars. Hrál jsem ji včera nějak přes 4-5 hodin a musím uznat, že v Legu je fakt úžasná. Je to bomba. Zahrál bych si to i normálně bez Lega, jakože kdyby to bylo reálně fakt jako celá ta sága od vyprávěná nad Darth Bohem, amen. Zahrál bych si to, jo. Vlastně 2,5 hodiny jsem strávil tím, že jsem rozběhl celou základnu prostě, jo. Takže jako dostal jsem se maximálně na tatooine, kde teprve budeme potkávat vlastně Anakina a všechno, takže to bude rozjíždět, jo, ale reálně nádherný, je to nádherná hra. Nemůžu tomu nic vytknout, ale co jediné, co mi musel vytknout, tak bylo to, že jsem pořád přerušovaně, neúmyslně, protože to nemá, protože ta hra mě dovoluje komunikovat i s druhou obrazovkou, tak jsem pořád přepínal do OBSK a už mě to začalo hodně vytáčet a srát a jo, hra tím pádem byla pro mě tak trošku nehratelná. Nicméně, aby jsme nebyli v takovým tom, aby jsme byli v obraze. Adventure, excitement. A Jedi apparently craves not these things. And if that's true, then all Jedi should probably cancel their pre-order. To je taková ta úvodní jako trailer scéna. For Lego Star Wars The Skywalker Saga. Since this dazzling new entry, ale jako jo, jsem se ještě nedostal ani. Tales long-running Lego game series has brought both adventure and excitement by the plastic bucket load. With stunning set pieces cribbed from all 9 mainline Star Wars films and a surprisingly vast number of iconic. Momentálně jsem někde tady, no, prostě jakože na Tatooine. Planet hubs to freely explore. The Skywalker Saga is a brick-breaking blockbuster executed with a goofy charm that had me feeling as happy as a droid in a hot oil bath. Nehorázně se těším na ty betly, jestli nebudou sfilmovaný, nehorázně se na ty betly těším. Všechno hrajeme na Twitchi, je to, protože bych to nedokázal tady prostě vám nakouskovat celou Lego Star Wars ságu prostě na 30 dílů a navíc máme rozjetý prostě náš Jedi Fallen Order, na ten nesám. I když mám v Battle Passu survival, tak prostě na ten nesáhnu, dokud si ten Jedi Fallen Order nedohrajem. Prostě ne. In a dramatic departure from the zoomed out camera perspective of previous Lego titles. Jsem zase jako takový věrný skalní fanoušek, že prostě jako, ne, jakože, hele, nebudu přeskakovat děj, když vím, že prostě budeme hrát něco, co prostě budeme hrát, jo. The Skywalker Saga features a tighter over the shoulder third-person view and it brings along with it far greater control over your attacks. Lightsabers jako někdy poslouchat v Legu ty vedlejší postavy, jak tam třeba mluvil, bomba. Reálně fakt jako bomba, nehorázná, protože pro mě, já jsem hrál teďkom za Qui-Gon Jinna a Obi-Wana Kenobiho, to byla bomba jako oni ti zdroji. A já tě dostanu najednou. Je to teda, nemohl jsem tam najít český titulky a což mě to trochu mrzí, ale a jistě i anglickým asi to užijete, fakt, že jako jo, pokud víte trochu aspoň anglicky lámavě, určitě je to pro vás. And a simple combo system allows you to launch enemies into the air for a juggling volley of yes, man. Ease. If you're controlling right. a character equipped with a blaster, you now have the option of taking cover behind walls and other objects to pick your foes off from afar. I love that you're able to quickly rebuild destroyed cover, but outside of a couple of specific boss fights, I hardly ever felt the need to actually shelter behind anything. In the Skywalker Saga, the combination of a constantly recharging health bar and the authentic inaccuracy of each stormtrooper's shots meant there was rarely any risk in taking a run and gun approach. I certainly still enjoyed the snappy gunplay in the Skywalker. Já jsem si to užil úplně nehorázně a budeme si to užívat ještě i dneska. Večer teda bude, nevím, jestli večer hodíme Stalkera 2, a nebo jestli hodíme zpátky Skywalker ságu, nebo jestli teďkom hodíme dopoledne Stalkera a potom Skywalker ságu, nevím, ale budeme to tak prostě přepírat a rozhodně se dostaneme dneska, no spíš zítra se už dostaneme k Lies of P, protože někdo řekl, že chce soulovku na mým Twitchi a já tu soulovku jsem splnil, je naštěstí ta v Game Passu. Děkuju za všechny donaty, které přišly k tomu a do tomu baru. Máme tam nový bar,
protože potřebujeme trošku rozšířit počítač. Už nám trošku nezvládá místo, takže kdyby cokoliv přijďte, můžete donatenout. Je to jediná možnost momentální, protože nejsem affiliated, nejsem partner ani nějaký spolupracovník, tak je to jediná možnost se k ním vlastně podpořit. A tady na YouTube mě podporujete tím, že vlastně sledujete moje videa. Skywalker saga, but more for its flashy spectacle than its shell. Master, General Grievous's ship is directly ahead. Jak zůstat fit i díky technologii? Sledujte talk show ve své moci na YouTube Outu.cz. Se snižováním splátek si s flexibilní půjčkou nemusíte dělat hlavu. A je to homecredit.cz. You guys, What the fuck? I never thought I'd make it to retirement, but here I am. Oh no. Spaceball-style silliness in To their mě bylo recreations líto of potom. iconic Star Wars scenes, and the Skywalker saga is no different, No, tak to- consistently seeking out the lighter side of the Force in even the most somber of situations. Whether it's Emperor Palpatine and Darth Vader discussing the new Death Star while rows of stormtroopers awkwardly topple over like dominoes in the background, or a confused Darth Sidious accidentally issuing Order 67, Yes, my lord. No, not 67. Order 66. the Skywalker saga consistently finds a way to 67 gently bylo mock its za- source za tancování, material to bylo with bomba. wonderfully absurd and hilarious results. Hej, jo. It's not just the Skywalker saga's sense of humor that kept me engaged, but its mission variety too. Though never quite as daring or inventive as 2021's It Takes Two, the 45 main story levels constantly switch things up so that the action never grows stale. The Skywalker saga is capable of delivering mindless carnage on a massive scale, like when the Battle of Naboo briefly blossoms into a thrilling game of tower defense. Jako jo, musíte uznat, Yet že it can prostě also be more to logo prostě je totálně bombastický, to je to jako... Focused and cerebral, such as when Rey A enters vy the tam mirror bonus, cave co on to Temple máte? Island, and you Nehorázná. carefully puppeteer her reflections in order to activate. Kde máte jako stopy, že můžete jít po té hlavní dílové lince, ale můžete si zajít tam, pozabíjet si koho chcete, jo. Exit portals. A většinou se vám ani nic nestane, jako... This is on top of the fan-pleasing standards, of course, and the Skywalker saga does indeed feature levels designed around high-speed pod racing, X-wing trench runs, and all the major lightsaber duels you'd expect. But even at its most familiar moments, the campaign is still a blast to play, because it feels so smooth and is such an eye-popping Pro boha, to je snad lepší než celý Star Wars Outlaws, ty vole. Hej, jako... to behold. Jo, to jsem taky zažil, to jsem teď s tím měl problém, no. Se to naučit. Jakože hold, alebo jenom prostě push. Each story mission is connected by surprisingly sizable hub areas situated on some 20-odd different Je to planets. pravda, From the no. sand-swept streets of Mos Eisley on Tatooine, to the polished surfaces of Coruscant's financial district, and everywhere in between. These open areas are absolutely rife with hidden kyber bricks to collect by solving Oni to hrajou various teda na environmental Xboxu, já to teda puzzles, hraju přímo and na while you do see some PC, repeated tasks ale across the bomba. galaxy, there are plenty of other fun little surprises to stumble upon along the way. I particularly jako enjoyed vážně? playing a game of Lemmings with Okay. a hapless clone on Kamino, Ale my budeme dělat or dělku. arranging a choir of Já si Wookiees on ukážu. Kashyyyk to angrily yawn a rendition of John Williams' signature score. What the heck? Já to chci. To je Boys, prdel. collected kyber bricks serve as a currency that, in addition to studs, can be invested into Okay. upgrades. Either core perks shared by Takže all characters, plán na dnešek, dámy a pánové, pokud to vidíte, plán na dnešek je jednoduchý. Teďkom pustíme Lego Star Wars Skywalker ságu a nějak k večeru, nevím kdy, v kolik, třeba jestli ve 3, ve 4, když se setmí, pustíme Stalkera a zahrajeme si Stalkera. Doufám, že už konečně spustí i multiplayer, protože je to pro mě docela dost závažné, protože mám tam kamarády a chtěl bych si zahrát s těma mulťák. or class-specific enhancements. While many of the core upgrades seem Nebo like aspoň no-brainers co-op, to no, me, prostě such něco as widening the prostě, radius in cokoliv. which your character automatically hoovers up Lego Oh. studs, or increasing the speed with which they build objects, the vast Wow. majority of class-specific combat buffs seemed unnecessary, given that the Skywalker saga's difficulty level is already all too easy. While I primarily stayed on target and focused on the main mission path,
Once I had finished all the story missions, I spent a few more hours revisiting my favorite locations and completing side missions to unlock additional characters. It's during these moments when you're jetting from one solar system to the next and cruising down to a planet's surface to run odd jobs for the local townsfolk that the Skywalker saga starts to resemble some sort of adorable Mass Effect for minifigs. Thanks for finding all my droids. There really is a staggering amount to do in the Skywalker saga. OK, dobře. Takže budeme dělat sice hlavní dělovou linku, ale to nevadí, protože reálně po té dělové lince máte volnost na všechny vedlejší ságy, pokud nebudu potřebovat nějak otevřít nějakou nějaký mise, a pokud budeme potřebovat otevřít nějakou postavu, tak reálně k čemu dělat vedlejší dělovky. I když Mandaloriana bych si strašně velice rád otevřel. Despite the fact I've spent over 20 hours with the game, I feel like I've barely made a dent on its lengthy list of unlockables. To jo. In completing the 9 episodes that make up the Skywalker saga, I spent about half my time playing solo, as in by myself, and the other half with my son as a co-op partner. On balance, I had substantially more fun with a second player on board and the comedic chaos it created. But the diminished field of view within the confines of the vertical split screen did make combat feel a bit imprecise and exploration slightly more disorientating. Additionally, one player always seemed to get the rough end of the gaffy stick when it came to the story mode boss fights, relegated to the role of a comparatively impotent. A jo, tak jako ono vždycky to tak bylo, že prostě Lego si trošku utahovalo z filmu, jo, ale teď to jako se mi líbí, že jako prostě, i když je to Lego, tak je to prostě celý ten komplet saga, já jsem to miloval. Já miloval Lego, vždycky to prostě bylo úžasné. Companion droid, while the other player indulged in a spectacular lightsaber duel. At one stage in the climactic confrontation between Obi-Wan and Anakin Počkej, to je 3CP2O. Jak dokáže kurva 3CP2O využívat sílu? Episode 3, I spent a significant stretch as C-3PO, stranded as a spectator on a hovering platform while all the action unfolded below. To be honest, it left me feeling a bit C-3PO'd. Ne, oni tam dali tu poslední ságu, ne. Jediný, co na poslední sáze miluju, je tenhle ten typek. Lukas, náš Lukášek. LEGO Star Wars The Skywalker Saga provides some rollicking reimaginings of Star Wars' most iconic moments and seats them inside a series of interplanetary playgrounds that are dense with discovery. Rey byla reálně nepodstatná věc prostě v poslední sáze. Já si myslím, že bylo úplně nepodstatná, jako fakt nepodstatná. Mohli tam vybrat nějakého náhodného typka. Ten Stormtrooper mohl mít nějakou sílu, výhledat Obi-Wana. Mohli to zakompilovat jinak. Proč tam museli dávat jako ženskou jako hlavní protagonistku? Samozřejmě, protože měli nějaký spory s nějakou ochranářskou značkou, ale fajn, OK, dobrý. Certain elements, like its upgrade and cover systems, feel somewhat Stačila, že Leia už byla hlavní protagonistka drawbacks, za but there were 60. otherwise enough 80. laugh-out-loud let. gags and surprising shifts in gameplay to keep me thoroughly engaged from the opening crawl of episode 1 all the way through to the end of episode 9, which is more than I can say for the actual movies. For more IGN reviews, check out our verdicts on Weird West and Tiny Tina's Wonderlands. For everything else, stick with IGN. Promise me you will train the boy. Promise me. Hej, ale jakože reálně Qui-Gon Jinn mě bylo strašně moc líto, jako jak ve filmu, tak i v knížkách, tak i prostě v celkově v komiksech a ve hře a i celkově, takže jako za mě velká ztráta. Ale i když měl jednodílnej vlastně, jak kdyby Liam Neeson, jo, tak i když měl vlastně jenom jednodílnej jako ten, tak zahrál úplně úžasně Mastera, úplně úžasně, jakože to fakt jako top výkon na top herce prostě, jo, a asi si myslel, že už to jako asi si myslel, že to bude propadat, tak nechtěli do druhého dílu, tak možná ukončili, kdo ví, jak to vůbec bylo, nevíme, nedozvíme se to do dneška a tím já končím a mějte se krásně, dávajte lajky, odběry a děkuju vám za 100 odběratelů, fakt je to krásné číslo, já se s váma loučím, mějte se nádherně a ahoj.